jak vypadají jedny z největších lidských zrůd v naší republice. Pořádně se na ně podívejte a zapamatujte si jejich obličeje i jména. Slečna Mercedes Ingrišová a Vladislav Trejbal podle všeho k smrti utírali malýho nevinného jezevčíka. Proč? No doma čůral, protože ho asi nikdo nevenčil. Občas ho skopali tak, že nemohla ani chodit a evidentně si v tom tihleti dva mladí krásní lidé doslova libovali. Podle informací pan Trejbal týral a utíral i zvířata svých bývalých přítelkyň. Jsem absolutně fascinovaná krutostí těchto dvou mladých lidí. S pejskem se přiházelo o zeď, kopalo se do něj a to speciálně, když udělal loužičku. A to tak, že se nemohla ani hýbat a ani chodit. A z tohohle utrpení bylo tohle nebožátko vysvobozený tím, že ho podle svědků těhleti dva přivázali za špagát na kliku od balkónu, kde se uškrtil a potom asi 2 dny ležel mrtvý v igelitové tašce na balkóně. Tento pan Trejbal potom vyhrožuje všem lidem, sousedům a rodině, která si dovolí se proti tomuhle týrání ozvat. Tak, abys věděl ty hajzle, já se tě nebojím.